Šabas lidi, vítejte u dalšího dílu zase Let's to Play, abych se přiznal, už ani nevím, jaký číslo má tenhle díl, jaký číslo si nese sebou, ale to nevadí. Teda, co se tu hodně změnilo, je, že nám konečně fungují vesničánci, takže děkujeme bohu, že nám konečně fungují vesničánci, protože S ním jsem měl opravdu velký potíže, velký problémy. Další věc, já jen napíšu, ať... další věc teda, jak to, že se tady rodí, jaký důvod to má, tak... Vidíte, že jich tady mám hodně, tak já jsem si nahoře... Byl to Bountyho nápad, takže děkuju Bountymu, že mi to takhle ukázal vlastně, jak se to mám postavit. A já vám to hnedka ukážu, jak to vypadá. Oni totiž vesničani potřebují sluneční světlo. Tudíž já jsem si tady takhle dal tamhle dva vesničany, tady jednoho. A když dolů dám dveře a ty dva pustím, tak oni se množí jak... Kdyby to nikdy neměli, takže... Hej. Takže tak, pak jenom takhle spadnou. A tady je to posune rovnou sem. Takže mám tady už pár vesničanů. Samozřejmě budu rozmnožovat dál. No ale my tu máme nový projekt, který mě právě napadl. A na to potřebuju tyhle ty ovečky. Ještě nemám místo, kde to postavíme. Protože nad tím jsem nějak vůbec nepřemýšlel. Každopádně to místo najdeme hned teď. A další věc, dobrá věc, která se nám vlastně stala, je, že já jsem udělal nový svět, možná už to víte, já jsem vám to asi říkal, nevím to jistě, ale udělal jsem nový svět, což znamená, že ty, co nechtěli, nebo ty, co nechtějí hrát tady, tak... ty hrajou na novém světě, na světě 2, kde je teda víc místa, můžete se podívat na den mapě. A tady vidíte, co jsem udělal. Celý je to vyplněný tady těma coal ore. Takže my to teďko vykopeme a uvidíme, kolik budeme mít uhlí. Sice už tady ten nějaký uhlí mám, protože teď nevím, kdo mi ho dal na spavnu. Někdo ho dal do Česky na spavnu, tak já jsem si ho pár vzal. Jo, jasně, ale tímhle to kopat nemůžu, protože na tomhle nemám fortune. No tak to asi nevykopeme spolu. I když já tady možná mám jeden fortune. Ano, fortune 3, akorát co bude teda deal trvat. Počkejte, nemám tam efficiency, že bych si... Ale co je tady? Tak máme, dobrý. Tak jsem myslel, že nemám, ale máme bez toho normálně. Super. Já jsem totiž teďko moc nekopal, takže nevím, jaký mám. A když jsem kopal, tak jsem těžil s tímhle Iber krumpáčem, kde je Silk Touch. Já jsem si ho teda ještě trošičku vylepšil, a to tím, že... jsem na něj dal Silk Touch k Fortune. Takže tak, to je super. Tak to tady celý stěžím, i když Fortune a Silk Touch není zrovna nejlepší mít spolu. Ale to je jedno. Já je chci mít na jednom krumpáči, takže to tam prostě bude. Že jsem se ho nepřejmenoval, ale jeden krumpáč jsem si přejmenovával, to vím. Ale tak to je jedno. Tady zadělám to tady ničím. Nám to tady ničím hnusně. Jinak na server jsem... Ježiši. Sakra. Dám je zpátky, počkejte. Na serveru mohli jste si všimnout tady dole, že mi to píše Iron Pickaxe a takovýhle věci, když přejíždím, takže na server byla updatenutá 1.4.6, takže o nic nepřijdeme, žádný novinky. O žádný novinky nepřijdeme, takže super. Super, super. A já jsem teďko docela dlouho nenatáčel, protože... protože... já mám hodně předtočeno dopředu, každopádně teďko...
Už mám pár dílů zase zrenderovaných, takže super. Jinak mám Aviho na TeamSpeaku, ale Avi taky natáčí, takže jsme si to oba mutnuli a šli jsme točit na server. Nevím, jestli teda už začal natáčet, si nejsem úplně jistý, protože jemu snad někdo přišel domů, tak snad ho nebudou rušit. Ale každou chvíli by měl začít natáčet, protože jsme se domluvili, že se ve 3/4 sejdeme na TeamSpeaku. No, o uhlí nebude starost, to vám můžu říct rovnou teď. O to se vůbec teda nebojím teď. Ježíš, já jsem křivej. Hop, tak. Na serveru je teda zase pár nových členů, ale já to vám říkat nemusím, to není vaše starost. Takže pohoda. Začal jsem točit teda vlog live streamy zase na mém kanálu starým, kdo byl, tak vlastně tak ví, že jsem je dřív natáčel hodně, ale já už mám plný inventář. A můžeme vyhodit tu hlínu. Ale skončil jsem s tím teda kvůli tomu, jak mi ho někdo hacknul, nebo zrušil, a ne zrušil, hacknul. A zase mám plný inventář. Tak třeba, ne, to ne, tohle. A teda navázal jsem na to teďko znovu, takže já doufám, že se vám to bude líbit. Tak už máme všechno, OK. Uhlí si naházíme sem. Takhle ho sem vyházím. Teď ho fakt budeme mít strašnou spoustu. Vidíte, tady mám 15 diamantů. Až jich budu mít víc, tak je taky takhle vykopeme. A já teda začnu dělat na tom novém projektu nějak. Nebo pokusím se, jinak udělal jsem si novou tady tuhle blbost. Takže tu bránu, vlastně tu gateu. Ale musíme najít teďko místo, kde ten projekt podnikneme. To nebude zas tak jednoduchý. To nebude vůbec jednoduchý. My tady teda máme místa dost, to nemůžu říct, že ne. Ale právě, že ho máme až moc, takže možná, že bych to udělal tam na začátku, tady už to bude, tady to končí, končí to tady. Nekončí, tady to hodně pokračuje ještě. Hele, tady to končí. Tak já se kouknu ještě tady. A jestli to tam končí, tady tu vodu zadělám. Stejně tady jenom štve, pardon. A tady to nekončí, tady to pokračuje furt dál, dál, dál. A tady si rovnou vytěžím. A to je špatný, tady to ještě není osvětlený, takže to asi uděláme. Tam jak to končí, tam by to mohlo začít, zase to bude sice daleko, ale aspoň nám nebudou ty ovce řvát do uší, což je dobře. Takže, OK, tady nějak bude teda, tady budou takhle, když si to představíme, nějak schody dolů, takhle, jo, takže tady budou dveře, schody dolů, tady to tady nebude, no a tudy se půjde do toho projektu už, takže tady už začneme kopat na ten projekt. Super. Tady já nemám. Ono už totiž, když máte efficiency na krumpáči, tak už nemůžete kopat to hlínu tak rychle. To mě naštvali docela teda. Nevím, jestli je to tím, jestli je to novým updatem, ale pravděpodobně jo, protože zase serverem by to asi těžko bylo, že jo? I když serverem může být mnoha věcí. Nevadí. Máme tady ty hlíny fakt hodně, takže já se omlouvám, že to bude takovýhle pomalejší, ale hold, hlína je hnusná věc. Ale my tu hlínu budeme potřebovat stejně. A pak sem hlavně budeme muset natáhat nějaký ty ovečky. Já vám ukážu. Ne teď teda. Ale ukážu vám, jak to bude vypadat. Ono tím kropáčem je to přece jenom rychlejší. Sice ne tolik, ale
Je to rychlejší, takže to budu dělat s ním. Tak, tady zase to uhelí nějaký, no to tady necháme. Mám nějaký torčky, super. Až upneme ji tady. A bude to taková dlouhá chodba takhle. Takhle rovně, prostě bude dlouhá chodba. A já chci udělat farmu na barevnou vlnu. Ovečky prostě budeme mít a barevnou vlnu. S tímhle nápadem, tenhle nápad jsem viděl u Gonkyho, samozřejmě neopičím se po něm nebo něco takového. To, jak je to zpracovaný, jsem si udělal sám, to jsem neskopíroval nebo něco od Gonkyho, pardon. Takže v pohodě. Jinak stonu máme taky dost, když teďko těžím tímhle krumpáčem, takže taky není problém. Já bych to tady mohl rovnou zadělat, protože to si pak až budeme potřebovat, rozbijeme. A dneska asi nestihneme ještě nic moc, nebo nestihneme tu první část té stavby, i když mohli bychom. No zase, ono tam na to nejsou zase nějaký velký extra přípravy, takže přece jenom bychom to mohli možná stihnout. Já to tady takhle zadělám ještě. Tady pak takhle. Tak, a tady teda půjdem. Tady to ještě skopu. A teď já tady mám otevřený screenshoty, protože to tady mám na nich vyfocený. Já jsem to totiž testoval na singlu. A je to fakt luxusní, jakože. Líbí se mi to i na design, jak jsem to udělal, takže super. A OK, tak já myslím, kde to je? Tady ještě dva bloky nějaký. No dobře, takže dejme tomu, že bychom tady začali. Jak to potřebuju vysoký? 2, 4, 5 bloků. Což tady musíme teda ještě zvýšit. Hele, tamhle je ještě cesta nahoru, to je taky špatný. Ale tak to je jedno, to je jedno. Já si to tady pak zadělám všechno, ať zbytečně nás to nějak neruší. Horší bude to, že budeme muset designovat nejenom tady to, ale celou tu cestu až sem, ať to nějak pěkně vypadá, že jo? Takže tak. Jinak tenhle díl natáčím ještě v roce 2012, vy ho možná vidíte až v roce 2013, nebo spíš zcela určitě ho vidíte až v roce 2013, takže zdravím vás z minulosti. Takže já vás zdravím z roku 2012, ještě to teda musím o jedno zvýšit, ať nám to hezky vyjde. Já to mám teda, jak jsem říkal, na těch obrázkách, ono přece jenom je to lepší vyfocený, protože já si nepamatuju úplně přesně, jak jsem to dělal. Já jsem to stavil už někdy před 3 dny, takže jsem se mohl aspoň podívat, jak je to tam dělaný vůbec. Ale to je jedno. Každopádně budeme potřebovat vodu, to je 100%. Budeme potřebovat asi sticky pistony. Pardon. Já se omlouvám, to je úplně hrozný, mě to strašně škrábe v krku. Takže mi to občas takhle ulítne, ale mi to nezastavím a nestihnu si mutnout mi krák. Ale to je jedno. Nebudeme tady řešit moje nemocí. Přece jenom, i když jsem nemocný, tak musím natáčet. OK, takže začneme nějak tady. Já to teda už začnu dělat podle toho designu nějak. Ten předek, ať víte hnedka, jak to vypadá. 6, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, budeme potřebovat sandstone, ten si nejsem úplně jistý, že ho máme, nebo že ho máme nějak hodně. To je smutný, já si tady rovnou předělám takhle bloky, protože ty potřebuju. Takhle ještě jeden, tak, 2 stacky hezky máme. A bude to vypadat následovně. Tady bude takhle stone brick, takhle, tady taky, no to teď nebude vypadat nějak krásně ještě, když tady není ten sandstone, a pak tady bude sandstone, tady bude teda stone brick,
Já mám hlad, jak to koukám. Tak se zatím podívám, aspoň jak to bude. A pak takhle, takhle, OK. Takhle a takhle. A takhle, samozřejmě. Tam bude zase dva bloky sandstone. Tady bude také dva bloky sandstone, takže to si vyplním třeba zatím dřevem, ať to je, ať víme, jak to bude vypadat. A pak je teda to samý takhle, takhle a mám teda tady takhle, takhle, takhle. Pak tady bude takhle zase ten. A to ještě musím o jedno rozšířit. A pak vám vysvětlím, na jakém principu to bude fungovat, abyste mě chápali. Tak. Tady bude normální stone. Teda, ne normální stone samozřejmě ne, ale bude tam ten stone brick. A tady bude zase sandstone, ale ne až nahoru, ale jenom takhle. Tak super. Tak. Tak. Dobře. A teda takhle to bude, takhle, takhle. I tady bude zase sandstone, pak tady bude, what the fuck. Jo, aha, já tam mám dva bloky. Sorry. Takhle. A já jdu teda pro ten sandstone, už asi rovnou použiju home, ať se nezdržujem. Teda doufám, že vůbec máme nějaké, jo super, máme tady ještě písku docela hodně. Takže není problém si ho vycraftit. Tak jdeme na to. Budeme mít nějaký 3,5, 3 3/4 staku. Tak já to takhle předělám na hladkej. Tak, super. Máme 2 3/4 staku teda. Super. To se nám teďko bude náramně hodit. Tak, tudy, že jo? Já už se tady ani neorientuju, na jen srandu, já samozřejmě vím kudy kam. Ale tady to všechno budeme muset nadizajnovat, tyjo. To bude super, teda to bude vážně super. Až sem tak. Já to teda už rovnou vyměním, mám tady svůj Ibr sekeru, kterou jsem dostal taky od Bountyho. Takže super. Nebude nás nějak zdržovat. Teď si... Teď tady nemá být, jsem se spletl. Tady má být právě ten sandstone a tady má být stone brick. Super. Tak, hned je to hezčí. Hned se mi to líbí víc. A sorry. Tyjo, ten sandstone se ničí rychle. Tak. Takhle, takhle. A takhle. Super. Takže to bude vypadat. Takže taky bude ten design. A tady potom bude vlna. Tady takhle bude vlna, aby nám nemohli utíct. A takhle. Tady na ně budeme koukat a budeme je rozmnožovat a takhle. Takže, jdeme na to. Tady bude teda tráva, já to teda vykopu celý. Já se tady přepnu jenom obrázek, protože na tom obrázku mám, jak je to dlouhý. Vyfocený hezky. Takže to máme 3 bloky tráva teda. Takhle 3 bloky tráva. Tak. Tady už to možná ani nemusím nějak hrotit nahoře, to nevím, to bude zastavěný stejně. Vevnitř to teda bude udělaný stone brickem okolo, jakoby. Takže tak. Já tady osvětlím, kdybyste náhodou špatně viděli, jestli jste teďko špatně celou dobu viděli, tak se omlouvám, ale světla je tady docela dost. A já mám snad i... Jo, mám, super.
Tak ještě jedno. No a pak přijde ta těžší část, což je redstone. To už bude trošku těžší. Truhlu asi nemám u sebe, nemám. Ale můžu si ji udělat. Že bych si sem poskládal věci, které budu potřebovat. Tak. Dobře, takže já si ji udělám takhle. Zbyde nám přesně na enchanting table a na truhlu. Tak to tady vycraftíme. Ok, tak zatím Katie join. Hala, Katie nám přišla na server. Takže tohle budeme určitě 100% potřebovat, tohle budeme potřebovat. Grass bloky určitě. Já mám grass bloků teda doma hodně, ale tak když už tady můžu udělat, tak to tady rovnou takhle postavím. Takhle to tady zatím jenom provizorně osvětlíme. Tak. Tak. Jídlo už nemám, takže stejně budu muset zpátky, nevadí. Já to tady ještě takhle vykopu, protože ještě to bude potřeba kopat hodně. Hodně. Doufám, že tady se... Ty, kam jsem se to dostal? Jo, dobrý. Tak tady je to. Už jsem myslel, že se to nějak rozšíří. Tak. Jinak, Katie, musím jí prásknout. Teďko přišla hodně na chuť Left 4 Dead 2. Vždycky, když je u mě, tak hrajeme s Avim. Já hraju za infikovaný a ona hraje za přeživší. Což nechápu, jak ji může bavit, ale baví to. Mě to teda víc baví za infikovaný. A Avi neodpovídá, to znamená, že asi natáčí, anebo nechce odpovídat, nebo si toho nevšim. Tak. Zatím je ještě jeden a potom to končí, ale my se musíme prokopat ještě dál, protože tam pak bude ten redstone, který samozřejmě nepůjde vidět, že jo? To je jasný. Takže já tady vykopu ještě o dalších pár bločků. Video bude trošku delší asi, ne, nebude delší, uvidíme ještě. Ještě tak 9 minut, tak přibližně, do 40, ať vás nepošidím o čas, ať něco stihnu udělat. Tak, tady se nám to nerozrůstá vůbec, nějak se tomu nechce. To nevadí, já mám, jak jsem říkal, grass bloků dost. Protože mi je přitáhnul mi je ten, jak se jmenuje, sakra, zapomněl jsem jméno. Bounty, protože jsem ho nechal vytěžit, nebo ne vytěžit, ostříhat ovce. Ostříhal mi ovce, tak mi za to přines náhradu. Tak. Já se jeden nechám volnej. Tak takhle bude, aby se ovce nemohly dostat sem. Tady potom bude jedno místo volný. Tady bude takhle stone brick. Tady bude... jak se jmenuje? No, však víte, piston, sticky piston. A tady bude voda. Mělo by to být 8 bloků, doufám, že jo, jo. 1, 2, 3... Ne, až tady bude voda. Vlastně. Kecám, tady myslím, že to tak mám na tom. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, super, tady bude voda. OK, a tady takhle budeme mít ty blbosti, na který stoupneme. Ta voda nám přiveze ty věci. Jo, hala, aby odpověděl. Aha, on aby napsal jako první. Fail, nevadí. Tak, OK. Máme to tady připravený. A my se teď musíme vrhnout zpátky domů. Já sem ještě hodím takhle i nějaký stone, ať si když tak můžeme předělat. Nějakou tu hlínu. A homebed. Tak, jsme doma. A... kouknu se, kde mám ty věci.
tady jsou sticky, pistny, tady mám slime boly a budeme potřebovat hodně železa, kterýho samozřejmě hodně máme. To je v pohodě. Pak nějaký ten cobblestone. Já to si už vůbec nevybavuju, jak se kraftí ten. Jak se to jmenuje? Piston. Ne, pamatuju si to snad tak nějak. Redstone si vezmeme určitě nějaký. Pár staků, ten budeme potřebovat hodně. A to stačí asi. Tady si vyházím ještě perly. Tady to, pak si to rozstřídím zase nějak za kamerou, tak. Super, máme asi všechno. Ještě půjdu pro ty grass bloky, abych na ně nezapomněl. Ty jsou u nás nějak tady, ještě než se zapomenu, tak tady jsou ty věci od Bountyho. Vidíte diamanty, tady byl skromný, prej bordel, a pak to mi dal ještě tady. Z toho už jsem si vzal tu sekeru, za což mu strašně děkuju, protože dal mi toho fakt hodně, takže dík moc. Ale zase díky mně mu stouply odběratele asi o 4, takže já doufám, že budete tak skromný a dáte mu odběr, protože on si ho zaslouží. Tady vidíte pár staků těch věcí různých, já takhle kouknu ještě, hele, tady mám repeater a redstone torčky, no vidíte dřevo, tyjo, ještě dřevo, na to bych úplně zapomněl, na to bych úplně zapomněl, mám ještě 5 minutek, takže něco málo tam stihneme skloubit dohromady. Dřevo doufám, že nějaký máme, nemáme, máme jenom surový, vezmeme třeba nebo vezmeme to jungle, to stejně na nic nepoužívám, uvidíme, jestli ho pak budu potřebovat někdy vůbec, když tak se zase natěžím, tak. A jídlo. Jídlo ještě. Ach jo. My tady půlku let's play procestujeme. Vezmeme si třeba melouny. Ne, melouny ne, ty dávaj málo. Tak pumpkin pea. Což je dýňovej koláč, jestli se nemýlím. Myslím, že jo. Tak. Jdeme na to. Už tam budeme. Už tam budeme a vrhneme se na to, protože čeká nás docela ještě dost práce. Tak jsem si udělal teprve ten začátek. A to nechám dál růst. A tady jsem řekl teda, že budou ty sticky pistony, že jo? Takže si musím takhle odkopat ještě jednu. Takhle, ještě si vykraftím, teda pokusím se vykraftit si ty. Takže, tuším, že takhle na stranách je cobblestone. Nahoře je hladkej. Nebo, ne. Sakra. Zkusíme to. Nahoře hladkej, udělám jich 16. Pak je tady takhle nějak redstone, nějak takhle. A cobblestone. Ne, nahoře je dřevo. Ty vole. Jak jsem mohl zapomenout na dřevo? No, vyhodím redstone. Nepotřebná věc. Ne, dělám si srandu. V tomhle projektu velice potřebná věc. Tak. A to dřevo teda uděláme si 16. Tak obráceně, že by bylo tohle. Jo, super. 16. Házím to zpátky. Vyházím si tady něco málo, ať máme víc prostoru v inventáři. A uděláme si teda z toho slime, teda slime sticky, uděláme si ze slimeů sticky. A zbytek dáme sem místo dřeva, třeba se nám bude hodit, anebo místo tady toho, to se nám 100% bude hodit. To se nám 100% bude hodit, tak. Sezbírám to tady a ono to pak ve finále nebude vůbec vidět, tady to. Tady bude samozřejmě všude stone brick, a ať to nějak hezky vypadá, že jo. Holky se kdy mrdle řvou, doufám, že je moc neslyšíte. A jestli jo, tak řekněte, já je kopačka na prsa a pojede to. Tak, super. No takže já si myslím, že takhle to tady máme docela hotový, teď už jenom
zapojení, to uděláme tady odsaď. Tak, super. A tady ještě jeden blok musíme jít, že jo? Protože tady bude ta voda. No, bude to těžké. Naozaj těžké. Tak, dám sem torčku. Takhle. Tak. A teď teda jdeme na to zapojení. Tady to bude zapojený. Tady povede redstone signál. Tady to musí jít o jedno dolů. Tak. Tady to bude o další dolů. Což nevím, jak se nám povede. Nepovede. Nepovede, nepovede. Ale jo, povede. Povede, povede moc dobře. Protože... tady bude voda, že jo? Takže tady může jít v pohodě redstone. Tak, super. Nám to hezky vyšlo. Tady takovýhle schody uděláme. Tady takhle pojedeme. Tak to uděláme tady. A tady se už podkopu. A potřebuju o kolik bloků níž. Tady jsem... Ačkejte, já to tady takhle vykopu pár bloků dolů. A... už to nejde. No nevadí. Snad to bude stačit. A teď tady ještě pár bloků dolů. No hlavně, že se nám tady dělá grassblock. Tady, kde to nejméně potřebujeme. Tak snad na to narazíme. Snad jsem trefil půlku. Vůbec nevím teďko, jestli jsem to dal doprostřed. Jo, super. Přesně nám to vyšlo. Tak. Já jsem jen musel zařvat na holky, protože to je fakt hrůza. To je fakt hrůza, tady nebudu poslouchat. Nehodlám poslouchat tady to. A já mám takový problém, a to je, že si nepamatuju, jak se kraftí repeatery. Takže já se ještě... Jo, ono už je 41, ale no, tak asi si to doděláme. Je, proč dám Minecraft net? Já se omlouvám, že teďko budu chvíli to. Ve Firefoxu, já dám crafting tady. crafting items. A repeater. Jo, tady. Stone, torčky a dovnitř. Redstone dust. No oni nám začnou tady ještě vrtat, to si ze mě děláte snad srandu. No tak, já to asi stejně ukončím. Že nám tady začaly hezky vrtat. Ty vole. To bych jim šoupnul. Tak a ve prostřed je takhle redstone. Jo, super. Tady jich mám 16. A jdem tam. Tak. Tak. A je to. Super, super, super. Tady to bude takhle. Já doufám, že to bude fungovat. Mělo by. Neměl by být žádný větší problém. Mám tady ještě nějakou torčku. Nemám. A mám tady nějaký dřevo, mám. Super. Uděláme si torčku, jestli nám to bude fungovat. A natáhneme tady signál takhle. Ono by to šlo určitě nějak líp, to je jasný, to jako já neříkám, že je to jediný způsob, jak to provést. To je úplně jasný. A tady to bude teda takhle. Ne, nebude to tady takhle. Tady to bude, no to udělám potom. Tak a já tady tak teďko dám ten redstone signál, aby jsme měli. A měli by se nám zasunout. Super. A my chceme vytvořit negaci, což znamená, že tady bude muset být takhle. Takhle blok. Blok, blok, blok. Teď se mi to laguje, se omlouvám. A oni vrtají. To fakt nemyslí vážně ty lidi. V neděli vrtat. Tak. Super. A teďko...
teďko, tady budou takhle dva bloky nějaký, jakýkoliv, na tom nezáleží. Na tom bude redstone. Ne. Kecám, nebudou tady ty bloky. Asi, pravděpodobně. Tak, tady bude teda potom už něco, to je jedno, nějaký bloky, dva. A já si tady udělám takhle dva pressure platey. A já jsem to udělal blbě. Protože oni takhle jdou vidět, takže oni mají být o jedno vejš. A je, to je fail, to je fail, to je fail. Ale tak to není takový problém, je jenom dát tady o jedno vejš, pak jenom... Hala, dokonce to i funguje, tak super. Tak jsem myslel, že budu muset hnout i s redstonem a ono to funguje, takže... Takže tak, skvělý, skvělý, skvělý. Takhle bude teda zatlačená voda, my sem přijdeme a uděláme. Hop, no, vytečená voda a super. Super. Tohle pak nakonec ještě v závěru nepůjde vidět. Že jo, takhle to zaděláme. Takhle. Takhle a super. A máme hotovo. Ještě bych to mohl dát i semka takhle, ať to nevypadá tak hnusně, to tam sice nemám, ale takhle to vypadá líp. Takže super, tady budeme mít ovečky a tady nám vždycky takhle jenom šup, vyjede voda, spláchne nám to ovečky, zastaví se nám to tady, my je ostříháme, spláchne nám to vlnu a budeme mít vlnu. Takže já se s vámi pro dnešní díl loučím, doufám, že se vám dnešní díl líbil, máme nový projekt a uvidíme se zase v dalším díle, kde teda uděláme ještě nějaký menší úpravičky, ať už máme aspoň jeden ten, dá se říct, box celý hotovej, vydesignujeme to a hotovo. Mějte se pěkně a...